Let's go Fortnite. Na, to je prohraje. Já nemůžu přibývat zbraně. Nice! Kama se nemůžu přibývat zbraně, protože já to nemám chaosově. Já mám jedničku a čum, nic se neudělá. Kočka! Lek znělo? Jo, trošku. Skoro. Myslíte si, že tady bude... Tohle je hra v Japonsku. A zůstalo po nich oblečení. Čas sbírat nošený kalhotky. Až se ty lidi vrátěj, tak já budu mít úplně celý merch stánek a vydělám na barák. Kuchár, víš? Čapicu mám na to, aby jsem se cítil. Kuchár. Kdyby vlajma. Kdyby jenom, že se stalo dýmý. Takže jsme viděli, to je strašně dlouhý klip. To je ta sračka. Naval Jim? Tady co mám dělat teďka? Nemůžu najít na mid kvůli tomu mostu a kvůli tomu, že tady je kran. Teda taky. Cože? To asi přežiješ to? Jasně, určitě. Týpek to dával. Kam furt padáš? Jakoby... Čau, retro, konečně. Kámo. On hrál taky Fortnite. Neskutečný, vole. Kam zahráli všichni teď. Neskutečný, kámo. Víte to? Přijdu do Fortniteu. Dominating normálně. Přijdu do Fortniteu. Jako měl tam full boty, podle mě. Dominating. Chápeš? Jak se směl ve škole. Řečná dneska teda. Jako bylo to prostě nuda, no, jako angličtina. Pro stomatologii. Nuda. A na biologii jsme dělali nějaký extrakty DNA z buněk nebo něco takového. Zeptej se na dnešní quest. Kam ale jak to, že proč to ona nechápe ani ten quest prostě. Školní dny, pátek, pět. To jsem já. Čtvrtek, 7 kilometrů, středa, 6 kilometrů, úterý, 6 kilometrů, pondělí, 8 kilometrů, neděle, 0,04 kilometrů, sobota, 0,0... Musím tady filtrovat svoji demenci, chápeš? Abych pak nefiltroval venku někde. Někde na lidi, vole, v obchodě třeba. Přijdu na stream, dělám... Co bráleš, Martinku? A pak jsem normální. Ona je jenom NPC. Jirlo. Víš? A se svojí buchtou a budu se ti snažit vecpat svojí buchtu. To je fér. Hele, ty jedne... Počky. Co se děje, kurva? I'm so good! Heal! Ah! Shit, budem vrískat, je mi to jedno! Lebo to dělám, jak... Matěj, napiš ležet. Ten je stejnej! Ten je stejnej sniper! Hi, besties, and good morning! Stream sniper! Retro, děkuji za 15 měsíců! Ahoj! Kamo, Retro, můžeš mě říct, kde jsi byl? Ty kokote, třeba měsíc. Dík, Retro, dík. Musíš mě objasnit tuhle situaci na TSku. A neříkej mi, že tam budeš až v pondělí. Dík, Retro, dík. A kde jsi byl? To jsi byl v tý... Ne, nevím, kde jsi byl. Kam dělal se na Fortnite bez moments, nebo na Twitch Highlights? Vypínám to. Šlo ti. Oh my god. A
A není to tak, že to mám čestou. Ne, taky jsem si myslel, ale ukázalo se, že vážně někteří lidi nemají 27. kapitolu, nechápu, jak je to možné. Tak já mám první vydání. Mám já 27. kapitolu. To jsi neudělal retro. A kdybys to udělal, to se ti to bude jenom obnovovat, jo, dopředu. Jako automaticky. Kamu, jak se může stát, že prostě vynecháš kapitolu, když vydáváš knížku, to nechápu. Wait. Ach bože, to vole můj kontakt z Albatrosu nebude mít radost, tak mu napíšu ten mail. To bude začínat slovy, tak postupuj ty. Promiň. Málo hápe. Ty musí to blůj, hápe, pozor, je tady další. Pomoz, SOS, dostali mě, koupil jsem to. Se tady si NPCčke, Pozor. Kryju se. Ty vole, tady je jak moc. Pozor. Nabíjám. Beru. Kam skočil? Počkej! To jste viděli? Pojď se. To je... Normálně na cestu išel, chápeš, jak jsem musel zavolat nazpäť. Podle mě si tuhle hru můžeš koupit a jenom jí prostě procházet, protože víš co, realita je taková, že průměrný Čech si stejně ty vole nevydělá tolik na to, aby se vůbec do Tokia dostal. Tady, za 1500 si můžeš to Tokio projít aspoň. Tak já bych myslel. Nemusíš ani hrát tu hru, dáš nejjednodušší obtížnost a prostě se budeš jenom koukat. Co tady kurně děláte, ruším vás? Oni se koukají na tom miniaturní sochu. Tyjo, tak takhle vypadám už. Může za 3, 2... Co jsi říkal? To je klasika, kámo, s potutánkou může mi spojenec, ty vole, tohle. Spojenec. Reálně se tomu dává mléko, klidně si to vygoogluj, ty trochu. Nevím, retro. Co je to? Kámo, to je úplně, to smrdí úplně jedovatě, kámo. No ty vole. Voj do piče. Já hyní už zevnitř. Daj sem všetky peniaze, které máš. Nedám. Pojď. Here, nebo Dansko? Nekoukám do toho chatu. A koukl jsem se do toho chatu. Jsi to, ne? Jo, hele, máte fakt pravdu, vyplavete rychle, normálně. Ty vole. Jsem štíka. Má štíka v řece. Vej, super. Jdeme sem, jo? Seme. To je kurva za klip. Jdeš se píčovi z takhle chodí. Tak, bomba. Dun, dun, dun.